A tam zpívali tu písničku tak správně, jak se zpívá. No, těch jemných mechaniků. No, ale úplně tak, prostě jak si. Já ji neznám totiž tu. No, ale To si pak zaspíváme. to se nedá prostě. Teda na to jsem koukala, že to hráli. Že jo, slyšela jsi to, vy? No to teda jsem ještě na vlnách eteru neslyšel, takhle opravdu. Teda bylo přesný. Znáš, mamino. Neznáme Vinko, no tak já to nežiju. No ona se zpívávala takhle v hospodách, takových jak knajpách, víš, takových těch... Která, jak to začíná? Já... No jo. No, ale s takovýma Já ji neslyšela takovou jak tam jsou úpravou. ty... Já ji nikdy neslyšela takovou. A oni to hráli, tak? Ne. No tak když to hráli, tak už to Do té flašky to našroubuje a ježiš, ale No pak to tam dá. No jo, úplně. No prostě... tak já to ještě furt neznám, ale. Cestou jste mě museli někde ztratit, protože já vůbec nevím, koliká to je. Teď ho Helenka Já zpívá. potom... Ono ti to Helenka Já pak neznám, zaspívá. ne, tak to neznám. Já jsem taky úplně ztracený, já vůbec nevím, koliká ta bije. Ne, no já jenom Jsem vím, úplně že někdo mimo. něco někam šroubuje, ale to je všechno, teda, to jsem No, se teď proto se to jmenuje dozvěděl. taky... Ovšem to je taky dobrý, mají motorovou. Jiří, to se jmenuje Šroubová. Já ti o tom Vím, povím. ale říkalo, já vím, ale říkalo se tomu, že to je píseň jedných mechaniků. Normálně tam bylo. To má všechno totiž. Tak to jsem nevěděla, že se to takhle. Jo. No tohle nebude. Ne, mají motorovou, to ne. To jsou názvy, co? určitě Barbie, ta má prý všechno. No, ano. Jo, na tom tričku. Ano. Jsem viděl tričko, na tom bylo, víš, Barbie, ta panenka, ona má úplně všecko. Pro Barbie si můžeš koupit cokoliv. Jsem viděl tričko a na tom bylo napsáno I wanna be like Barbie, that bitch has everything. No a to poslední nerozumím. That's everything. Kráva má všechno úplně. Barbie má všechno, Barbie má Porsche malý, Barbie má... Ano, má koupelnu, ložnici, všechno má. Mají Pak už jenom zapřáhnout Blizzarda do saní a vyjet s Kenem na romantický výlet. Tak. Je Barbie lyžařka. Ano. A diamantová Barbie s očima jako drahokamy. Pravá, odmatela. No, to no a teď ona má místo očí dva nějaký hrozný kameny. A která je tam ta? To je zase Petra nějaká chodící nebo Jo, něco. Teď mají černou taky. Černou Barbie. To není Barbie, to je nějaká kamarádka. Jo. A to je Barbie jenom jedna, ty ostatní to jsou všechno jiný no to jména. jsou všechno jiný, to já Jiný vím, ale kámošky. já jsem si koupil, když mě bylo asi 14, tak Barbie jsem si je koupil negro, poslední jako panenku za to je ta ušetřené druhá. peníze. Byla to černoška, kudrnatá. Ty jsi měl nějaký teda vkus nějaký takovej. No mně se líbilo, že byla kudrnatá. Že byla tak opálená, ne? Že byla tak opálená. Jsem jí Jsi tak záviděl, nikdy no. neopálená. Kde jsou ty panenky, kam to přišlo? Já jsem je všechny vyházel. Jsi tak krutej. Tam se vyměnil. Jak krťas. Ale ne, já jsem některý panenky Ty víš, že jsem v rozdal. důchodu a nebo si je přijít, aby si mohla. To už je díl, ale Mohla jsem se je vyházel. Mohla se Ale odvolat. jako mohla si šít na to ty, Mohla čepičky, bikiny, no. a pak to prodat A mohla by jet tam chebu, jak mohl jsi vyrobit říkala. Porsche a byla by ta druhá, tahle ta, jak se jmenuje ta Barbie. kráva. No vidíš. Mohla by to být Helly. Heli, No, malá Heli, místo Barbie by to byla diamantová. Heli, no. Ano, s očima od matela. Očima odmatela. Helenko, s očima podmalovanýma, ale to nemusí být vůbec, to by mohlo být klidně monokl na to. Vůbec nevadí. Jevička to klíče. Už bys prostě měla jméno a to už by bylo To jedno. víš, že jo? Ale ty jsi se naučil ty grimasy od Jiřího, vy, taky tamhle. No tak ty to je, nenaučil. Nebo ty od něho, nebo jak je to? Ne, to my jsme takový sladký a přirozený. Přirozený. Oni mají takový seance a vždycky se jeden od druhého No, učí. no, asi. učíme se takhle dělat a různě ksichtem tak. A... Ale šerifové, Jiří, podívej se, český šerifové. No, to kdybys někdy chtěl vidět jednoho hodně debilního, tak přijď Ty ke mně do Jiří, ty práce. buď rád, že Tam jsi dole v sedí. Americe, protože tady, až bude demokracie, tak to bude tak 20 let trvat Ale nebo počkej, 30. třetí místo, aha, Skrblík. Skrblík. To je Tak hotový. za náhodou. 20 let bude demokracie tady.
teď je tu bordel a chaos a... A než tady bude, tak něco zase přijde nějaká pohroma, víš? Zmožek, no jo. No on říkal ten Nostradamus, ono se to stejně všecko nějak to. Tento. To přijdou Němci zase do té doby. Přijde hrozná kalamita. Išek, Honzičku, můžeš pustit no, Fridrika pojď. ven. Nebo... Ale ještě na tom budete poměrně bezpečně ve státech, víš? Za vodou. No, Na no. velkou louku. A nebo na Sibiř nás pošlou. Ne, to ne. Tady to bude ošklivý, hele, my tady budeme konkrétně v Presu, v Česku, víš? Tady budeme v Presu. A tohle ten, jak se jmenuje? Netopír? Šerinka. Šerinka pak bude panáčkovat, viď, Vodku? No, různý máma říká. Šerinko, Tomu psovi. Šerinku. No já jí říkám, pojď. Já jim říkám příšerko. Já ti tady dám něco, to pak sice Čurinko. Čurinko, no to je teda. Čurinko. To šerinko, co to Mě dlouho trvalo, než jsem si zvykla na Já ty dokonce nevím věci. vůbec, jsem si nedovedla vzpomenout, jak se jmenuje. Já říkám Fridrik, jak se jmenuje. Pojď na sluníčko tady, na Když jsem světýlko. vyskovala pod tu postoj, já jsem Pojď na sluníčko. já nevím, musím něco zavolat. Opaluj se. Ona je hodná, víš, měla jsem taky taková fešanda, víš? Každý pejsek je hezký nějak. Každý pejsek je hezký jinak. A někteří pejsci nejsou hezký. Láďa má buldoka, Jenom má kačenu, víš, to je pitbull. takovýhle velký pes. No takový boxer, ano, s tím Lucie Koller. klamour. To je boxer, bulldog, ten má krátký No nohy. tak ne, tak to je boxer. Ale ono je 10 let kačeně, ale ještě furt má tu figuru, Vitalitu. Už tu a na tu tebe figuru svého takový pitbulla pevný, stojí. víš, žádný takový masíčko, nějaký pevný svalstvo, ale oni taky... To je dobrý trest, ne, ale. Má pravidelnou stravu. Nesmí se Trhej. překvapit. A pak musí běhat, víš? No. To ne, to stačí Já vím, kousek. Ale to se, víš, co se říká? Kupovali savču, tak nám ten chlap říkal. On se zatne. Jeden den v týdnu musí mít půst, nesmí vůbec jíst. Ano. Víš, co to je? A já musím říct, že jsem to To je nedodržela, televize. protože já jí Ne, dávala tak ta málo, já jí písnička, dávala jak se to jenom jmenuje? maso a kousek trojuhelníčku ráno. Černí anděle. Ano. Nic, ona žádný zbytky nedojídala. Hodně nic hráli Černý nedojídal. anděli. Tak mě bylo tak trošku líto jí mu nedat jeden den v týdnu, protože on vždycky čekal, chudinka, co přijde. No a tak jsem mu teda dávala, ale on mi říkal, jedině honící, když je to pes, který pracuje v lese, tak může dostávat 15 deka masa syrovýho za den, jinak jenom 10 deka, to on dostával taky víc, ale tlustej nebyl. Protože my jsme mu žádný zbytky. On mi říkal, nic mu nedávejte, Ne, žádnou to psi rejži, se- to je sloní jak žrádlo, se takhle brambory krmějí, to tak- psi vůbec nestrávěj, Ne. brambory ty jim projdou, že jo. Říkal, nic takového mu nedávejte, ani brambory, ani rejži, nic. Jenom maso, tak jsem mu ho dávala, no. To já říkám, jak ten Dvořák, víš, je ten herec. Pepa. No, tak vždycky říkám, on je tak vošklivý, až je hezký. No, on je takový až sladký, se dá říct, tou hubou. Země česká, domov můj. Kam to mám dát takhle? Ta trousa blízká hromy divobíju. Naša trousa blízká hromy divobíju. Zastavme ztratě Slováci ožijú. Zastavme ztratě Slováci ožijú. Konec vysílání, hele. Konec Venta? Československa, no. Konec Československého vysílání. No, Ještě za minutu, držte, ještě minutu. To nahoru. Ještě ne na mě, nebo to někoho Jiříčku, drž to nahoru. Žičku, ne na mě. Já se bojím vždycky, když je šampaňský. Já se bojím, Já se bojím, že někoho se mu vyletí oko, nebo... Drží blbě, ale. Martin to drží rovně proti někomu. nebyl by Vidím to, já to vidím. No. protože on byl malý trošku. A nebo flaška byla velká, to bylo hrozný. Ty jsi šikovnej, Jiří. Harry, je to fin. O Harry, je to fin. Podívej, jak to drží. Možná, že ukápnu slzy. Jo. Moje kolegyně chudák, ta teď doma určitě Já si brečí. na to sundám. Martinku, nikdy proti lidem. To už je otevřený. To je otevřený. Já to taky, já jsem úplně vynervovaná. Ale počkej, Venta! Už to je. Venta! Pojď se s těma skleničkama. 7, 8, 9, Jiří.
zpívají, veď. Jo. No, tě budili, A teď bude jenom česká. A to je země česká, domov můj, země česká, domov můj. Nazdar! Na zdraví! Opičce taky. Na opičku! Na nepřítomné. Služba nepřítomným. Ano. Ten předěl není tentokrát jen formální. Opička si taky s náma připíjí teďka. No. Jsme řekli. 5? Jestli pak si Je vzpomínáš. tam 5, no. Pro všechny. Loučíme se s kusem vlastní historie. Jo. S kusem sami. Očekávání, jaká bude. No, je to pravda. Asi Saskia? ještě neumřela? Ještě neumřela. Saskia má obnažené skoro jedno prsto. To je moje moravský, Možná no, ne tohle. S těma ještě nejsme roztrhli. Uvědomujeme, že No, ale Moraváci možná příští rok. To se musí do dna, jo. důležitá. Tak hele, je půlnoc. Česká televize. Jdeme se objímat. Všecko nejlepší, já to vemu takhle hezky. Helenko, hodně zdraví. Máme to pověří. Tak Evinko, přeju hlavně hodně zdraví. Vznik samostatné městské státy byl konstituován a Tak jo. materiální sféry přinesou nové aktuální programové Takhle ruko, ať ti šlapou v tom spatřují na své Ne, tady je škůl, je Taky komo. Jo, lidičko moje. Papovičku. Hodně zdraví. No. To je jako ve Francii. Všechno nejlepší. Tak akorát... Maminko! A holca. Hlavně na ostatních nezáleží. No, Ať se ti tady líbí. no. Jo? Let you, řekni mu to prosím, já se to dělím. Jo. Jo? Jiříčku, taky. Takže Evičko, všechno nejlepší. Hodně zdraví. Je to teda. Jo, ještě jednou. Jiří, tobě taky všechno nejlepší. Všechno nejlepší v novým roce. Hodně zdraví a big success. Pohodu. Společkem? Pohodu, to je důležité. Protože se chci podívat na ty raketničky. Jirka tam Jo, oni tam připravují rakety. Jo, Tak teď já to jsem bude to vypí, já jsem to vypnul. Evi, Evi. Jirka Amerika. Tu. A tu Jirka můj. Tu. Úplně stejný. No. Evičko. Förintelsen, vad heter det, tyskarna? Auschwitz. Jo, Auschwitz. Auschwitz. Auschwitz, jo. Ale stejně ti řeknu, že teda, když člověk poslouchá tu hymnu, tak i ať poslouchám, jaký chci, tak ta česká je teda. Ta je opravdu krásná. Chtěli tě nechat spát máma, my jsme všichni hlasovali pro. My jsme dělali referendum, to ty ani nevíš. My jsme hlasovali, jestli zbudíme A i Všecko nejlepší do nového roku. Friedrich hlasoval a nevěděl o čem vůbec. I Friedrich Friedrich hlasoval a dal nevěděl, ruku o čem nahoru a bylo. říkali mu, že neví ani proč On to hlasuje. přidal, protože už si
Good komunist? No. No ty ta. No, to je moje oblíbené. Červený, zelený. Tak zvedají všichni. Počkej, je to vidět? No jo, určitě. Na zdraví všem. Na zdraví Šerinka všem. není alkoholička. If there is a plug somewhere here, then you can connect it to the electricity. Tady prostě Chceš nám šerinka? Ne? Alkohol, šerinka není alkoholička. On je tam Ono jí to smrdí, to víš, že jo? jak muž. Jak už tak znáš, No, my. Já tu kazetu mám doma. To je kazeta chytila patrola prostitutku. Šerinko. To je ze starých knajp pražských, no. Mám radost do kamery. No, máš radost kamery, jo? Já myslím, že máš radost, že ti narost. Máš radost, že ti narost? Pak dá. Ano, řekni ano. Mám. A ok. Mám. Milovat. To je pravda. To je pravda. Myslíš, že tomu rozumíme? Vedle do pokoje milovat se bez stoje. A pak šli bez boje vedle do pokoje milovat se bez stoje. Je to tak. Je to pravda. Je to pravda. Pravda, odvěka. Jeronko, pojď, půjdem. Říká ještě. Poživíme. Kde je Martin? Venku někde. Někde dělbuší ještě. Happy New Year. No. Happy New Year. Kde je Martin? Na zdraví, Dášenko. Jiříčku. Hodně zdraví. No počkej, tadyhle mám někde. No, Ahoj, draží. Nazdar ještě. Tak, Nazdárek. Ano. Na zdraví. Myslíme na Na Ameriku. Dašenko, na ní. na Daša. na Kašpárka. A na kašpárka a na opičku. Na opičku. Opičko, ahoj. A zoologická zahrada. Ahoj, Ahoj, opičko. Ahojka, opičko. Ahoj. Opci. Opi. Ahoj, opičko. Opa. Taky opičáčkové. Friedrich. Ahoj. No. Je sledky. Ahoj, opičku. Zdraví. Jemně, on mluví čistě, On jemně. mluví jemně a má to prostě No, on ne mluví jako... jiný no věci prostě taky. On mluví říká taky. taky do prdele práce a... Jo, taky jo. Ale víš, on Jenom mluví tak. česky, že třeba někdo mluví jako třeba... Harchanti, miserní. Nasraný. Zasraný. Ale to se nejlíp ale člověk zoval. Hovado. A můžeš říkat, Já jsem taková... A já jsem taková krava, blbá, stará blbá. Já říkám, když něco provedu, já to jsem není taková kráva, blbá, stará kráva. To znám. Tak on to pochytí takhle. To všechno tohleto. Ale to je takový legrační, když... a já vím, když jsme přibyli v Šervo přece a vy jste jeli někam autem a on se vrátil do chaty zpátky a my jako na něj se jako to a já jsem taková kráva blbej, ale příjemná. To si pamatuju Šervo. To jsme úplně řevali. Kráva blbej, ale příjemná. Jak se líbil déšť? No, byl báječný, opravdu dobrý. Ale on tam je taky tenhle ten. Rozsah. Muziku. Rosomák. Dělá. Bylo po té muzice. Teda já tě obdivuju, Kubíku. To má doma na pásce, víš? No. A dlouhila nádobí. Tenhle ten to je taky showman. Se holka živila. A pana Drašnéra zdravila. Servus. Drašnéra zdravila. Servus. Jak se jmenuje tenhle ten? No ten je z Že Brna. máš rád Whitney No, Houston, jak se to vím, jmenuje? ale že jako znáš, Tohle to mě se taky to líbí. mi překvapuje. Počkej. No, Leží vži a vži a v žitě a voják dělá a divadlo veliké, voják se nedivte, divadlo to je jak byla jedna. se nedivte. A
tam pis a píská na pílinet, ona tančí menuet, píská na klarinet, ona tančí menuet, leží a ve já tam na ní vle a vle síčku posečkám, jen jestli se dočekám, v lesíčku posečkám, jen jestli se dočekám. Holka stojí a v trní a praví, že jí a brněnský panenky, to jsou vyspí fiflenky, brněnský panenky, to jsou vyspí fiflenky. A praví, že dá mr, nebo jen pečou selky. To pečou selky. A vroští a učí, že se po. Pokračuj. Dejte navíc. Dejte navíc kupičku. Nahráváte to tohle? V restauraci a ulva dělá tanku a kuchačka postřehuje hodiny, přišel a lupu a třikrát se tam hodil velice, jak to žádá tradice, hodil velice, jak to žádá tradice. A on řekl, já se musím být, a vy rovnat s číšníkem. No to je krásný. Já musím tohle koupit. A rovná v tom šlápne ahoj, dinek ze zlata, které nosí pan táta, ahoj, dinek ze zlata, které nosí pan táta. A sprkem udeří hlavně, to nebolí, sprkem uhodí, jinak nás to nebolí. To je super. To se povedlo. To bylo fajn tohle, to se mi líbilo. Počkej. Tato písenka je změna Trbováko, je Stojáka. Hermanová, nikdo jiný to nemůže zpívat než Hermanová. Komu chodívala samá elita. To je dobrý náhodou tohle. Pepita, to jí s paničkama a nejraději to tloučí s fabričkama. Takovýho frajera mě nemůžete znát, který nosí šustky patky na kalhotech štráv a lakový buldočky s gumičkama a nejradši to tloučí s fabričkama. Seděl ten můj parda u válu, nějaká fuchtle se mu na nos věšela a já na to celá žádná hleděla. Takovýho frajera mě člověčce zná, který nosí šustky patky na kalhotech štráv a lakový buldočky s gumičkama a nejraději to pláčí s fabričkama. A když začala muzika přelíbezně hrát, přišel ten mě dál tancovat a vytisknul, jak to musí bejt. ale přišel ten můj starý, chtěl z něj dělat prej. Frajera mě nemůžete znát, šistky patky na kalhotech štráv a lakovaný buldočky s gumičkama a nejradši to patří s fabričkama. Já se rychle děkovala a při té pranici viděla jsem, jak můj milé dostal sklenicí. Pak se do toho stroje vůbec zamkal. Zkrátka zase u vonásků vybílili sál. Frajera mě neučte znát, který nosí šistky patky na kalhotech štráv, lakový buldočky s gumičkama
a nejradši to točí s fabričkama. Koupil mi obě stanice, kdyby milujem jsem tůze velice. Když je sotva nadála, že bude mít takovýho prýma pardála. Takovýho frajera mě neučte znát, který nosí šistky patky na kalhotech štráv, lakový buldočky s gumičkama a nejradši to točí s fabričkama. Ten je hrozně dobrý ten z Brna, on je takový, on je tak ošklivý a že hezký. Za tu dobu udělali 4 fany. Ne, jo, věděte, ne, muzikanti zas tu naši hrát. Takovýho frajera mě neučte znát, který nosí šístky patky na kalhotech štráv, lakovaný buldočky s gumičkama a nejraději to tlačí s fabričkama. Ten je dobrý teda. No. Šup. Teď bude zase něco. Nejlepší je Chýlková, tam zpívá jednu písničku. To je ono, nebo ne, já nevím. To už je asi konec. Bohužel, tam totiž Olmerka zpívá jednu krásnou. Já už tě nechci, já už tě nemám ráda. Namluvila jsem si tvojeho kamaráda. To byl ten frajer, co jsem s ním včera stála. A co on mi pravil, by jsem ho milovala. A tam ta Olmerka byla, Kubo. My jsme to nechytli, jsme byli ve předsů. Oni jsou tuze mladej, raději domů. Šetřej se, ať jsou frajer. Ten frajer, co jsem s ním včera stála, že měl čist